Poslechněte podobenství o marnotratném synu, milosrdném otci, kdo ví. Příběh začal mladým synkem, co žil s bráchou a s tatínkem. Měli vše, co hrdlo ráčí, mladý synek si však mračí. Ha, nechce se mi pořád makat, svět mě čeká, jdu se flákat. Života je třeba užít a ne se pořád doma prudit. I zrodil se mu nápad v hlavě, že teď půjde všechno hravě. Vždyť náš rod jsme bohatí, ani táta neplatí. Jeho otec při té zvěsti zatěl zuby, ba i pěsti. Byl však moudrý, spravedlivý, muž, co syna neošidí. Nesvítí slunce ani měsíc jako dřív, a kolik mají rostl sladkých pomyšlení. Dřív každý dostatek měl času na oddych, dávno už žádná řeka křišťálová není. Tak jako dřív, tak jako dřív. Padá dávno to i sněhu jako dřív, a když vypadá, tak se nočky méně čpití. Asi byly plné stromů mlující, a louky plné na stroma jeného svítí. Tak jako dřív. Zvaž, synu, své rozhodnutí, žít mimo domov snadné není. Svět není jako při stvoření, kde pro hřích místo není. Dnes zažiješ spoustu zloby, nepřátelství, lži, chudoby. Dělej však, jak myslíš. Synek dostal vše, oč žádal, aniž otci účty skládal. Ve spěchu a s velkým jměním odjíždí za sladkým sněním. Financoval, jídla, vína, ženy svůdné, no, nebyly to chvíle nudné. Když mám v dlaní minci,
za ten čas, co chtěl si krátit, musel však vždy hodně platit. Užíval si, jak se dalo, ale peněz ubývalo. Až jednoho dne přišel konec, kdy z boháče stal se psanec. O pomoc prosil kamarády, ti se k němu točí zády. Žebral, kdy se jenom dalo, jen po směchu se mu dostával. Nikdo o něj neměl zájem, z čeho by taky platil nájem. I přesvědčil on hospodáře. Budu dřít do potu tváře, jen mi prosím dejte šanci napravit si reputaci. Hospodář si v duchu říkal. Pachouka bych potřeboval. Rozhlédl se po dvoře, jak mu tam všech nákoře. Ovce, kozy, kuřata, chlévě, duchou prasata. Rozhodne se najisto. Jdi do chléva, tam je tvé místo. A záviděl i prasatům, jak chrochtali si do syta, on jedl s nimi z koryta. Rozplakal se, cítil vinu, vzpomínal na domovinu. Jenom domů vrátit. Pokáním nastal bod zlomu, vydal se na cestu domů. Bez jídla a odpočinku dorazil až na pěšinku. Ta se vyne kolem stromu, dovede ho až k ním domů. Čím se však víc k domu blíží, o to víc ho vina tíží. Zkroušený on zvedá hlavu a v dálce vidí postavu. Kráčí a pak běží k němu jako lékař k nemocnému. Obětím otce a syna odpuštěna byla vina. I zažil syn, co svatí v nebi, slov nebylo zapotřebí.
když se sejde rodina, bývá velká hostina. Hostů měli velmi mnoho, hodují až na jednoho. Bratra, který se teď vrací od vinic a tvrdých prací. Když ten zjistil, co se slaví, spustil povyk vyčítavý. To je dobrý, tak já tady bez milosti plním svoje povinnosti a za všechny ty roky jářku neměl jsem nikdy takovou spásku. Ani velké tučné tele, pro sebe i pro přátele. Buď dobré mysli, ty můj synu, mám pro tebe i pro rodinu. Odlož, co je v tobě zlého, a vstup do domu otcovského. Chci, abys teď slavil s námi, radostně a bez reptání. Mladší syn, co se mi ztratil, s pokorou se zase vrátil. Proto máme odpuštění, vždyť bez něho lásky není. Vzpomeň, co Bůh lidem zkázal, když k ním jeho syn kázal, že radost v nebi největší je, když jeden hříšník obrátí se. Nebe můžem i my zažít, jen se musí každý snažit. Pak Bůh dá své požehnání a nic mu v tom nezabrání. Slyším se, srdce.